Ahoj, takže nahraju takový krátký video ohledně těch tagů, té struktury, se kterými se budete setkávat, jo. Takže tady u Vltavy ukážu článku Vltavy, který už je vydaný. Tak nejčastější je ten tag H2 part, H3 part image. Co to znamená? Jenom řeknu, H2 part je hlavní nadpis kapitoly. Takže kde se nachází Vltava? To H3 part znamená, že tam můžou být, že tam jsou podkapitoly. Podkapitola vždycky musí mít svůj nadpis. Jo, takže pramen Vltavy, tok řeky. A tady je přesně případ, kdy je nadpis, tady není. Není tady nadpis proto, protože to je pokračování té podkapitoly. Takže H2 je nadpis H2, neboli hlavní kapitola. H3 je podkapitola. A pak, tím pádem, je to takhle hezky vidět. Tady je vidět, že ta hlavní kapitola je takhle větší, ten H2 nadpis. H3 jsou podkapitoly. Na základě toho je to strukturovaný i tady, takže tady se přesně vidějí ty kapitoly. Ty jsou takhle označeny tady číslem 1, 2, 3. Jo, takže kde se nachází Vltava a i když se takhle na to kliká, tak ono vlastně jde vždycky na ten nadpis. A dá se jít i na ty podkapitoly a to jsou ty jednotlivý H3 vlastně. Jo? Takže takhle. A těch takovýchhle kapitol tam bude nejvíc. 90%. Na konci těch 30 zajímavostí je vlastně seznam. UL, proto se to také jmenuje ten tag UL image. UL image vlastně znamená, že on je seznam a na konci přidá ten obrázek, to je ten image. Jo? Takže UL image je tady dole. Proto tam je tag UL image, tenhle ten. Jo, takže to se jenom označí, dá se UL image a je to stejný tak. Pak ještě existuje, když tam nejsou ty podkapitoly. Když by tady nebyly ty podkapitoly, nebyly by tam tyhle ty názvy těch kapitol, byly by tam jenom odstavce. To tam může taky občas být a tak to je H2 part image, který je tady. Jo? Takže, no a teď, když je něco komplikovanějšího, což se může stát, že tam třeba, nemusí tam být taková kapitola, může tam být. Třeba u téhle Vltavy to je tady hned vidět. Že tady je jakoby seznam v té kapitole a tady je další seznam. A tohle už je normální H3 part. A tady je image. Vždycky na konci každé kapitoly je vlastně jakoby image, jo? No a to znamená, když je tam bude něco takhle složitějšího, tak se musí ta kapitola ručně otagovat. To znamená, teď to ukážu, jak to vypadá správně tady. Tak. Kolik řek se vlévá do Vltavy? Takže vždycky kapitola je H2 part, jo? Ten hlavní název. Hlavní kapitola. Ale tady je takhle musí vypadat ten seznam. Tohle je ten seznam hlavní přítoky. Jo? A tam je teď důležitá informace. Tohle si prosím zapamatovat. Když je to seznam, tak je to UL jenom samotnej. Protože každá kapitola jako celek má jenom jeden obrázek na konci. Nemůže mít víc obrázků. Je to takhle koncipovaný, že má vždycky jenom jeden na konci. A když mám přesně takhle dva seznamy, tak to jsou jenom UL. To znamená, že označím ty a dám UL, což je tady, a je to seznam. A teď to podstatný.
mezi těma jednotlivýma nesmí být mezery, mezi těma jednotlivýma nesmí to být jakoby takhle. Když je to UL, to je jediný, když je to UL, tak to je prostě takhle u sebe. A další podstatná věc, když je tam napsaný třeba Otava, řeka Otava je jedním to, tak vždycky, i když by to tam ta inteligence nenapsala, tak tam tu dvojtečku takhle dopsat. Otava, dvojtečka a teď ten jakoby text, aby to vlastně pak vypadalo takhle. Ten UL jako takový tam sám dodá tyhle ty tečky, to tam dodělává sám ten prohlížeč vlastně, ale aby to bylo jakoby takhle. Když je tam Otava, někdy tam nemusí být napsaný to Otava, bude tam jenom třeba řeka Otava, ale když je tam jakoby ten mezibod, tak to musí být takhle v jednom kuse a ta dvojtečka teda jí tam dodělat, jo. To znamená, že nesmí to být takhle, to on by nedokázal z toho ten seznam udělat. Jo, takhle ne, ani takhle. Musí to být co jedna řádka, to je ten jeden bod toho seznamu vlastně. No a to je v podstatě jakoby všechno, to znamená, když tam bude jakoby něco složitějšího, to znamená třeba jeden seznam uvnitř, nebo tady jsou dokonce 2 seznamy uvnitř, tak je potřeba... Jo a tady na konci H3 part, jo, takže tím pádem tady je ten menší přítoky seznam a tady je H3 part a tady na konci se musí taky udělat image ručně. Jinak, tam, kde je to automatický, když byla třeba ten první, kde se nachází Vltava, tak proto se to jmenuje H2 part, H3 part a image, jmenuje se to i image, protože ten sám ho tam pak dá ten program. No, takže asi tak. Kdyby něco, tak napište.